Světlo světa jsem spatřil v nedalekých hlušičkách v rodině venkovského kantora jako třetí dítě, třetí kluk. No a ti kluci tři vynikali rozpustilostí, takže den co den byl nejen Jan Amos Komenský, ale zároveň i Frištenský. A to byla zásada výchovy mého otce, když to nepůjde po dobrém, pomůže Rákoska, či jiný způsob potrestání. Po základní škole jsem odešel na 11letku do Nového Bydžova a když jsem v 56. roce zde maturoval, kolik je to roku? Je to už 60 let, tak jsem odešel na Filozofickou fakultu Karlovy univerzity do Prahy, kde jsem studoval obor historie, čeština. Původně jsem měl dokonce zůstat na fakultě jako asistent u profesora Husy, ale všecko je jinak v životě a nakonec to dopadlo tak, že jsem musel nastoupit na umístěnku do věcní u Českého Krumlova na základní školu. No a odtud, protože jsem měl jednoho kamaráda dobrého, když jsem byl pak na vojně po 2 roky, jsem z Mikulova mohl odejít na vojenskou akademii do Brna, kde jsem 2. rokem učil. A tam jsem se seznámil s jednou sestrou, která mě provází dosud a dala mě 2 děti, kluka a holku. A ten život pokračoval dál, že z rodinných důvodů jsme se z Brna zase stěhovali do Nového Bydžova. No a zde se mi podařilo získat místo na střední zemědělské technické škole, kde jsem učil celých 10 let. Pak jsem byl takzvaně odejít až v roce 1975. No a naštěstí Bydžovské muzeum, které tenkrát bylo ve špatném stavu, nikoho nelákalo. A tak jsem se dostal do muzea, kde jsem zůstal téměř 40 let. No, přítel Prokop byl pro mě vždy příkladným pracovníkem, pečlivým pracovníkem, ať to bylo ze začátku v tom fotografování, tak pak blíže jsem ho poznal při té muzejní práci a pak ta jeho práce badatelská i jeho spisování a dopisování, tak jsem v něm viděl opravdu příkladného člověka, velice, velice chytrého a přitom skromného. Když jsme otevírali galerii v roce 1999, to mě bylo právě 60 let, nebyl problém obsadit tyto prostory výtvarnými díly. Naopak, některé obrazy, některé plastiky ještě zůstaly v depozitářích. Naše muzeum mělo velké štěstí na dárce. Chtěl bych připomenout zejména z první republiky dar bratří Mádlů, obou rodáků novobydžovských,
No a zejména Karel Boromejský Mádl, který byl významným uměleckým historikem, znal se s řadou osobností z výtvarných oblasti. No a tak se stalo, že zde máme doslova unikáty, například druhou skicu Myslbechova pomníku Karla Hynka Máchy. V hospodě se Myslbek s Mádlem domluvili. Mádlovi se tato skica velmi zalíbila, že nechali na vlastní náklady odlít, a zatímco Národní galerie má tuto skicu pouze v Sádře, Bidžovské muzeum, které Bidžov byl rodištěm KB Mádla, má Máchu v bronzu. No a zejména bych chtěl připomenout památku rodiny Hudečkovi, která je spojena se jménem významného malíře a ilustrátora Stanislava Hudečka. Takže Hudečkovi zde máme celý oddíl a ten, kdo neznal do té doby Hudečka, když se podívá zejména na jeho některé ilustrace, musí vpravdě ocenit, jak velký malíř to byl. Obrazy pocházejí z Barchovské zámecké kaple a byly sem darovány panem Řehákem s tím, že samozřejmě pan Řehák a ani další po něm nevěděli, že vlastně darují originály od Petra Randa. Já se podívám nejdřív, jestli je to natažený. Ale jo, to je natažený. Malby vznikla kolem roku 1530, no a později, přesně v roce 1605, Mikuláš Čeněk, člen cechu řeznického, svým nákladem vlastně přetvořil bidžovskou archu do této podoby. Je zajímavé, že se zde vlastně prolínají tři umělecké styly. Pozdní gotika, renesance, saská renesance se svými rolverky zavíjeným ornamentem
a nakonec vřasení draperií 12 apoštolů jakoby se přes manieristickou stopu hlásilo barokní umění. Arka byla například vystavena na velké výstavě na Pražském hradě a tam byla ozdobou výstavy. Pořád okolo. Jednou ze zajímavých kapitol v dějinách města jsou dějiny židovského obyvatelstva. Pomineme-li první nejasné zmínky o Židech v knize Svědomí do konce roku 1311, pak nejdůležitějším svědectvím je založení starého židovského hřbitova. V Liber Memorabilium máme k roku 1520 zápis, toho léta pronajat jest ten kus obce za štěchovou zahradu židům, aby se tu kladli a svůj pohřeb jí měli. Čili 1520 založen, to je málo kde možno říci, že existuje zápis o založení židovského hřbitova. Ovšem ta nejstarší vrstva se nedochovala a tak jako unikátní, nejstarší a přesně datovaný náhrobek je náhrobek v převodu zase na křesťanský letopočet z roku 1577, žel náhrobek torzovitý. A hned vedle tohoto náhrobku je ikonograficky velmi zajímavý náhrobek z počátku 17. století, kde nad rozdíl od zásad židů je lidská tvář. Tam najdeme na ozdobné kartuši lidskou tvář a ratolest, která symbolizuje znalost, a z druhé strany pak je velmi rozsáhlý nápis. Na hřbitově se pohřbívalo až do roku 1885 a kdybychom si dali práci s počítáním náhrobků, což jsem si kdysi dal, těch náhrobků je tam přes 1480. Viděl jsem celou řadu dalších židovských hřbitovů, starší hřbitov v Kolíně, známý je samozřejmě ten pražský hřbitov a řada dalších. Myslím si, že ten starý židovský hřbitov je ozdobou mezi ostatními hřbitovy, žel staré židovské ghetto, které bylo zcela nově postaveno v roce 1718 po velkém požáru, také vzalo za své velkým požárem v roce 1901. Co by to bylo pro dnešní dobu? Byla by to atraktivní oblast jako v některých jiných místech, kdyby se dochovalo toto staré židovské ghetto.
Já za 20 let, co jsem ve funkci starosty, jsem udělal toto občanství člověku z Nového Bydžova poprvně. Já jsem rád, že jí mohl být právě pan Prokop za jeho trvalý pevný postoje, ať už v minulosti za starého režimu, tak po revoluci, jakožto funkcionář města, co by radní, zastupitel a samozřejmě jeho největší podíl je, že to je chodící encyklopedie města Nového Bydžova.